Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska samozřejmě budeme hrát hru Shakes and Fidget. A jak jste si možná mohli všimnout, tak jsem už asi týden natočil žádný let's play. A je to samozřejmě kvůli škole, protože samozřejmě nechci mít žádný špatný známky na vysvědčení, a tak jsem se musel taky trošku učit. No a takže já jsem vlastně začal točit tady ty podzemí. To jsou prostě kompletní podzemí, vám tady všech těch 9 poschodích a pak samozřejmě budu pokračovat 10., 11. a 12., které jestli se tam vlastně dostanu na TS 18, jsem na to zvědavý, jak se mi to vlastně podaří, ale snad se vám tato věc docela líbí. Tak jinak jsem včera tadyhle začal si trošku pohrávat tady s tím obrázkem. Tak snad se vám líbí trošku víc než ten předtím. Pokoušel jsem ho udělat taky trošku aspoň, aby to nějak vypadalo. Tak, teďkon samozřejmě už pro mě na S14. A tady jsem včera dodělal 270. level. Což je už pouhých 30 levelů od 300. A takže už se mi to docela blíží. Mohl by to snad za čtvrt nebo půl roku bych už snad mohl dát tu 300. Nevím, jak to je na ostatních serverech, takže tak. No a já si myslím, že bychom se mohli kouknout rovnou na podzemí. A tak, síla. No, já bych mohl možná zkusit mě něco hodit. O, teďkon to bylo těsný. No nevím, jestli padne, protože jsem docela slabý. Ale padnout by mohl určitě, na nějakou extra náhodu, nebo no extra náhodu by padnout rozhodně mohl. Jo! Jo! Oh, vidíte to? Padnul! Jo! Lidi, je to doma! Jo! A jo! A ještě nám padnul epic. Poměrně dost dobrý. Ty vole, ono to padlo jenom na 10 hub. Tak tohle to jsem fakt nečekal. Tak. Super. Oh, já jsem tak šťastný. Tak, teďkon tady máme 309, tak to je určitě lepší. Takže tady to můžeme prodat. Jo. Ty vole, to je libový. Tak, já zkusím ještě. Tady máme mága. Na mága už budu asi potřebovat full epic, takže toho asi nedám. A můžeme ho zkusit párkrát samozřejmě. No, s kritikama bych ho dal. Tak třeba budu mít štěstí, jako u toho předchozího. Tak pojď, jedem. No tak. Já ho tady nebudu, jo, to byla škoda. Pojď. Tak padni už. Tak já do něj dám ještě 10-5 houbiček, protože taky nemám moc. Zrovna teďkon 2. Tak ukaž, au. Tak ještě jednu. A tady padni. Oh, dobrý kritik. Ještě jeden. Oh, ne. Pojď, kritik! Oh, to byla škoda. Tak, to je konec, podzemek. Já si dám nějaký questík. Tady to vypadá docela dobře. Tak. Jdeme se podívat na S15. A štěstí, inteligence 419. Tak, to je horší, takže já to rovnou spláchnu do hezdíku. Tak, tohleto padlo mi na sílu. Tak já se podívám. Tak, to je určitě lepší. A tady máme štěstí 427, takže to nic. Takže už tady ty dvě můžu vyprodat. A dáme si tady Mogiska. Aha, tak spíš on si dá mě, než já si dám jeho. A nakonec jsem ho dal, super. Tak. A půjdeme, a teď jsme měli nějaký fight,
Proti Guerrers. Tak já to už přeskočím na sebe. Oh, tak toho nedám, jasně, to je 229. A samozřejmě jsme vyhráli docela o dost, asi o 4 hráče. Jsme první, takže to je úplně skvělý. Tak, cej si dáme siamská dvojčata. A oh, škoda. Tak, hospoda, samozřejmě nějaký quest a tady. Tak ještě na té 14. Nevíte, tak vůzhu mě docela zásobuje soubojem, ale si můžeme podívat na nějaký, který jsem výjimečně vyhrál. No, vytočil si novou Epic Gun. Tohle to ještě včera neměl si myslím totiž. Tak. No, tak toho jsem dal docela vodost. Tak díky samozřejmě, to tam někomu vypisovat nebudu. A teď jsme na 17. kde už jsem v cechu Skull Gamblers, protože ten můj cech se rozpadl díky jednomu hajzlovi, který mi vyházel půlku cechu. Byl to Gilmak. Na S17. Tak. Tak tady někdo žádá. Takže já si tady dám čarobchod a skvělý na obratnost mi padnul. Ale naštěstí taky dobrý. Hydr štěstí. Tak, zbrojírna a tady máme nic super. Já se omlouvám, já jsem tak trošku nemocný, takže fakt sorry. Tak, oh, škoda. Tady můžeme vyhodit i ty dvě věci. A Luxi nechám radši. Tak podíváme se do podzemka, ale teda to, no, já mám teď 150 tisíc, tak to hodím do statu. 100 tisíc hodím do obratnosti a 50 tisíc hodím do výdrže. Aby to bylo tak nějak, no, takhle. Ještě, že ty staty se takhle naklikávají docela rychle. Můžete sami vidět. Tak, jak už to dám do, no, do výdrže. A já si to nasadím takhle, protože bych to měl mít trošku víc vyrovnaný. A tady naklikám ještě trošku inteligence. Bych to měl za gold. A jak vidí, tak to mám hodně špatný. Tak, a teď mi samozřejmě kleslo štěstí. Tak, a teď už teda se podíváme na... Já zkusím každý to podzemko. Tady máme 86, s varem na S18 už jsem ho dal, takže tady to by neměl být problém. Au, škoda. Tady to by neměl být problém. A super, už padnul. A padla mi lepší zbraň. Ne, nepadla. Tak, zbraň prodám samozřejmě. A podíváme se na vůdce loupežníků, to je 90. A ještě ke všemu var, takže bych ho měl dát. Po čase. Ať. Jo, prsten. Tak, skvělý prsten. Úplně teď sami mi padnu z něj na S18. Tak. Zlovolný králík. Oh, tak to bych měl dát samozřejmě. Tak, další skvělá věc. Super. Tak, hrdlořez. 84 je dole. Pirát krvavý nos, 96. No, jo, on padnul. Tak z takový náhody se hraje SF, protože z 96 udělat, tak to už se mi moc nestává takhle. Tak 80 samozřejmě je dole. Vážený drak, 88. Vyhoubujem. Ou, a je dole. Tak, pasek. A tady si dáme ještě zamřený strom, to je 92. A je dole. Obratnost 50 je prodat. Tak, zelený Rex a je to... Jenom nechci, aby to byl průzkumník. A je to var, super. Ale silnej var, takže já ho nedám. A zkusím ještě Gremlina a to je 98.
Tak, tři obličky si už nechám radši, protože už mi to docela sralo, jsem to nedával. Tak, se prodloužím ještě tygra. A tady. Tak, jeden na S18. Tak, jak můžete vidět, tak jsem si koupil pouze 810 houbiček. Takže navíc já jsem teď už nějaký 40. No, počkej, já se podívám. Jo, jsem 31. dokonce. A dám si tady ještě... Tadyhle si dám útok na Leneka. A nedám ho, protože je to průzkumník samozřejmě, ale to nevadí. Tak, počkejte chvilku. Tak, já jsem vůbec nemohl mluvit, ale už je to trošku lepší, takže do podzemí nepůjdem, protože ten můj projekt musím dělat zvlášť. Takže si tady dáme nějaký quest a tady to vypadá docela dobře za 200 tisíc. Tak jinak jsem 85. úroveň a mám 44 pročištěných podlaží. Na jezdcech samozřejmě jinak. Tady na thrift shop už moc nestrácíme. Tak a my tady dneska asi do podzemka nepůjdeme, protože na ní nemáme. Takže bohužel. Tak S9 americký. Tak se tady na to podívám. A lektvar na výdrž. Tak, co tady máme dál? Tak jenom tak prolítnu. Ale nevypadá to, že bychom tady něco měli zajímavého. Ne, nemáme. Tak, já použiju lektvary. Ještě ten na sílu si hodím. Tak. A teď nic nemáme, takže... Oh, počkej, musím ještě něco koupit do hajzlíku. Tak, hajzlík. Tak, tady. 125. 150, tak super. A teďkon teda si tady vylepšíme staty. A teď mám našetřený milion ještě z Goldementu, protože se mi to nechtělo tam házet jen tak, tak jsem si počkal. Takže to tady chvíli potrvá, než to naklikám. Ale to samozřejmě je v pohodě. Mám kliky, kliky, kliky. To je fakt zábava tohle, co ty vole. A to mě fakt nebaví, tady ty klikání. Prostě příkaz od cechu lomeno, stat 4, použít 100x, nebo já nevím, ty vole. Tak, ještě trošku štěstí naklikám, protože to mám jenom za 80 goldů. Tak. To už mám dobrý. Měli jsme fight proti kontrole anarchii. Tak, já stavnám na sebe, tady jsem už. 120 jedničku nedám samozřejmě jak jinak. Tak a prohráli jsme a to nevadí. Jsme pořád třetí, takže je to v pohodě. Tak, mám 24 hub. A zkusíme pár podzemek. 122 bych dát měl, tak super. Tak, tady máme ještě 130. A padne určitě, jo. Aha, ten se hodí. Tak, co tady máme dál? Médiu, a dole je. Tak, co máme tady? 128. A? Zbraň na štěstí, no tak to je fakt skvělý, ta se mi vůbec nehodí. Tak, ještě tady máme 136 a je dole. Hlavní gremlin, 144. A je dole. Hoho. Dneska to jde úplně samo. Tak ještě 150, tu už asi nedám. Nebo jo? Tak já dám ještě tady ty ostatní potemka. No, skvělý. To je úplně easy. Zase naštěstí, no tak to mě poser. A další je dole. Tak co tady máme dál? A další, ale zase bez epiku. Celá škoda, že dám podzemka a nepadajme epiky. Tak je ty. 132. Kiklop 152 a ten nepadne. Black Phantom. Ještě jednu hubičku. Nic. Já zkusím tady toho, protože z toho by mi padnul epik.
Oh, škoda. Ještě jednu. Oh, je to dole. Všechno 119, takže to je lepší. A já musím prodat tyhle, aby se mi to tady vešlo takhle. Tak. Tak, myslím, že podzemka jsme dneska dávali docela velkým způsobem. A já můžu ještě naklikat staty. Že nadějí ještě trochu to štěstí. Takže, tady nám padly nový epiky. Ještě tady, a já se podívám zpátky na S14, protože tady už bych měl mít dokončený quest. Tak samozřejmě, že ho dávám. A dám si tady arénu. A dáme si, já zkusím dát Dufaka. Když on má úplně nový full epic, takže nevím, jestli padne. Aj, teď mi dal kritik. A druhý, takže nic. Tak, a já bych zkusil ještě, neskusil, bre. To nemá smysl dávat tu věž. Tak, 2 220 000. Skvělý quest. A tady máme ještě na S15, jsem dokončil quest na nekroskop. Ukaž se nekroskop, tak, super. A tady máme taky krásný quest, 1 000 000 za 10, za 5 minut, to je hodně dobrý. Takže S17. Tak, díky. S17. Dáme si tady nějaký fight ještě. Tak, S18 už tenom v rychlosti prolídnu, protože už fakt dneska nemáme co tady dělat. A, oh, epic. 398. Já nevím, co mám koupit, protože mě se to zdá docela zbytečný. Protože já ho určitě koupím a on mi následně pak padne, že jo, v podzemku. Takže na to kašlu a uvidíme, jak to tady dopadne s tou S18. Samozřejmě ty podzemka všechny natáčím. Takže se můžete točit, takže se můžete těšit, pardon. A já se s váma pro dnešek loučím, pro dnešek je to všechno, myslím si, že jsme toho zvládli úplně požehnaně. Podzemko na S14, pak samozřejmě S17 a S9 americká. Těch podzemek snad dneska padlo snad 30, takže úplně libový prostě. Libovější let's play si ani nemůžu přát. Takže já vám hrozně moc děkuji za to, že jste se podívali na tato video. Dále bych chtěl poprosit, jestli byste mi dali nějaký komentář, buď kladný nebo záporný, to už je jen na vás. A popřípadně mě ohodnoťte lajkem či dislajkem. Já se s váma loučím a brzy samozřejmě natočím další let's play, takže čau.